Ahoj všichni, dnes vám představím Xender. Nejprve se podívejme, jak přenášet soubory mezi telefony. Klepněte na odeslat na jednom telefonu a přijmout na druhém. Poté naskenujte QR kód a připojte oba telefony ke stejnému hotspotu. Super snadné, že? Za pár vteřin. Vaše soubory budou přenášeny neuvěřitelnou rychlostí až 40 MB za sekundu. Xender zvládne všechny vaše soubory, aplikace, fotografie, videa, hudbu, dokumenty a dokonce i velké soubory. Nejlepší ze všeho je, že je super rychlý a nevyužívá vaše data. Chcete přenášet soubory mezi telefonem a počítačem? V telefonu zvolte připojit k PC a poté naskenujte QR kód v počítači. Je to stejně jednoduché. Chcete přesunout své skladby z počítače do telefonu? Hotovo. Nyní můžete přenášet obrázky, hudbu, videa a dokumenty mezi telefonem a počítačem. Chcete přenést své fotoalbum z telefonu do počítače? Snadno. A můžete dokonce spravovat své soubory na počítači s velkou obrazovkou prostřednictvím Xender. Jednoduše vyberte soubory, které chcete smazat a potvrďte v telefonu. Udělej to znovu. Vyberte soubor, smažte jej v počítači a je pryč. Super cool. Stáhněte si Xender ještě dnes a odemkněte ještě úžasnější funkce.